Mirka Kociána jste mohli znát třeba jako člena hudební skupiny Holokrci, která ve Kbelích často vystupuje. Tento převážně countryový hudebník byl ale mistrem mnoha hudebních nástrojů a za život prošel mnoha kapelami. 15. listopadu by oslavil 66. narozeniny, bohužel se jich ale nedožil. Právě na jeho počest se uskutečnila akce nazvaná Vzpomínka na Míru Kociána, a to 25. listopadu v Třeboradicích. To byl člověk, který byl známý, něco pro obec znamenal a někam se vlastně v té hudbě dostal. A je to člověk, který ho měl opravdu tady každý rád a který ho každý znal. Právě díky těmto lidem se mohla akce uskutečnit. Na Mirka přišlo zavzpomínat kolem 250 lidí z řad jeho kamarádů, anebo prostě těch, kteří ho měli rádi. Za večer vystoupilo celkem 5 kapel, včetně Holokrků. V mnoha z nich hrál a každá s ním byla nějak spojená. Všechny ty kapely mají trošku k Mirkovi vztah, protože v každé té kapele je buď nějaký jeho kamarád, nebo nějaký jeho známý, nebo člověk, který prošel kapelama, v kterých Míra fungoval. Ať to byl Country Mix, nebo Holokrci, nebo Vlčáci. Takže jsou to všechno kamarádi. Na Míru vzpomínají jeho kolegové třeba jako na muzikanta, který neskazil žádnou srandu, ale hlavně jako na kamaráda. Nejednou se mně osobně stalo, že jsem něco potřeboval a u něj opravdu nezáleželo, jestli je 5 hodin odpoledne nebo 5 hodin ráno. Vždycky mi zvednul telefon, vždycky nastartoval, to přijel, pomohl. Prostě byl to skutečně velký kamarád a je nám ho strašně, nám schází a strašně nám prostě chybí v tom našem hraní. Prostě to byl pro mě v podstatě takový druhý táta, byl to pro mě obrovský učitel, s kterým jsem prožil vlastně na tom hudebním poli kus jako života svýho, že? A za což já jsem mu hrozně vděčný, protože byl bezvadný parťák. A Míro, zdravím tě nahoru, měj se fajn, kamaráde. Míra Kocián odešel 22. ledna po těžké nemoci. Do poslední chvíle ale neztrácel svůj tolik obdivovaný optimismus. V srdcích mnoha lidí stále žije a bude žít dál.